kámo, když to třeba má holčina, který se to nehodí, dlouhý nechty, okay. Tak je to na ale holčiny, jsou holčiny, ke kterým se to hodí, kámo. Fuck jo. Jako mě to nevadí, není to věc, která by mě odpudila od holky. Ale tak ne, jako samozřejmě odpudili by mě špinavý nechty, kámo. No tak. No, u holky, jasně, že no, jo, tak to jako je fakt extrém. Protože u holka si to už 10x víc nemůže dovolit, jak frajer prostě. Protože frajeři, že jo, prostě jezdí v autě, vole, potřebuje něco. Ale to neříkám, jako, ale prostě, nevím, něco se ti v autě doplňuješ kapalinu, něco, na něco šáhneš. Já furt dělám motor. Kámo, tak ty, minule, jak jsi se hrabal motoru, to bylo na hodiny.